Ale vzhledem k tomu, že jsem na soupeře Kopaní nejezdil pravidelně, protože hrajou 14 dní před náma se soupeřem, který se jezdím koukat, tak jsem znal toho soupeře, věděl jsem, že mají rychlý breaky, že to jsou malí hráči, kteří chtějí hodně hrát nahoru a mají rychlý přechod do protiútoku, takže jsme se na to dali pozor a myslím si, že pak třetí gol už rozhodl o tom, že jsme vysoko vyhráli 6-0. No tak 6-0, myslím si, že tady domácím se to asi bude líbit, samozřejmě ne hostům, protože 6 je docela hodně a myslím si, že asi ty šance na to odpovídá. Ale na druhou stranu hosté si, dalo by se říct, skoro vůbec nic nevytvořili 100%, takže i ty nadávky, ty různé připomínky k tomu si myslím, že se to může nechat být, protože jenom přece je to fotbal pro zábavu, někdy ten rozhodčí prostě pískne tak, někdy tak, můžeme si říkat, co chceme, ale musíme se soustředit na fotbal a pak mě mrzí ve chvíli, kdy je to 4-0, tak hosté prostě říkají skurvený moderátoři, skurvený tyhle a takhle, a to si myslím, že na fotbal nepatří tohle. No, co mám k tomu říct, k tomu zápasu, no. Tam jsme měli první šanci, kterou jsme neproměnili. No, prakticky z protiútoku nebo z postrátě balónu na útoční polovině to překopli a z toho byla penalta, která byla. No, pak jsme dostali gól po naší chybě v zápětí druhé. Pak už bylo těžké něco obracet. Kluku musím poděkovat, že makali, ale jako budeme mít teďko honičku na závěr podzimu, no. Musíme udělat nějaký body a připravit se v zimě a budeme hrát o záchranu a musíme se k tomu postavit čelem a odjezdit to. Nebát se toho a nic nevěšet hlavy a prostě se s tím poprat. No. Tak dneska jsme prohráli 6-0, je to asi největší porážka, co jsme měli. Zaslouženě jsme prohráli, protože domácí byl lepší. Pomohl jim k tomu taky rozhodčí. Jedna penalta byla jasná, druhá byla velmi sporná. A potom po té druhé penaltě ze stavu 3-0 jsme odpadli. Z 6 gólů jsme celkově jim 4 darovali a proto jsme si odvezli nejtěžší porážku letosní sezóně 6-0. Neměli jsme moc šancí a u nich měli víc, takže asi zaslouženě vyhráli. Co k tomu říct, musíme se zlepšit trošku, zamyslet se každý nad svým výkonem, přístupem a bude to od příštího týdne určitě lepší.